Dobrý den, dámy a pánové, to je hra BX, Rome the Total War, live akce, hraje jako Massilia, je řecká kolonie někde v Turecku, aspoň tam mám někde pocit, mám právě keltský válečníky, keltský šermíře, pak mám tady jen ty masilijský hoplity, a obyčejný hoplity, masilský hoplity jsou trošku lepší, víc útočnější, jaký agresivnější bych řekl. A zase keltský válečníky a levý freeman je mý oblíbený borce s kopím. Pak tady mám už tři shock jízdy. A jo, to je všechno. Tak tady mám ještě dvoje. Dvojí takovou jízdu. Hlavně na slony, protože hraju proti Kartágu. Myslím si, že může mít slony. Ano, a jeho armáda, mercenary skutery, kartagická jízda, čtyři kartagické jízdy, ano, má slony. Dobrá, tak slony. Já potřebuju nutně tyhle ty dvě jízdy, aby ty slony mu vystrašily a nakonec teda i zničili snad. Je to neuvěřitelně důležité, aby se mi to povedlo, protože pokud se mi to nepovede, tak bude konec hry pro mě. Se slonama totiž není taková sranda, jak byste čekali. Tyhle ty slony jsou schopni rozdupat moji armádu, pokud si nevezmu, nenechám ty věci v záloze, tak bude konec. Libýská pěchota, to je všechno dobrý, to všechno jsem schopný porazit. Balearický střelci 3, ale to je nepříjemný. A co se dá dělat? Iberský šermíře, ty by měli být schopný porazit mý kelti. Tuhle tu řadu taky by měli porazit, být schopný porazit mýho pliti. Tak a teďka jde o to, já nemám skoro žádný střelce. A taky ty sloni budou fungovat mnohem líp na volném prostranství. Zastavit je můžu mít levy freemani, který dávám tady do první řady. Když se pokusím na ten taktický, tak ty budou tady stát v první řadě. Ty budou vrhat kopí a tady vzadu je ta moje řada. Můj oponent už na mě jde a je to dobře, že na mě jde. A já teď z toho lesa nevylezu, jo. To bych byl blázen. Tak. A on asi nebude chtít zase do toho lesa zalíst, tak uvidíme, jak to dopadne. Mercenary skutery. No, mně napadá, že bych mohl vzít tu svoji jízdu, to je takový pokušení moje, jo. Naběhnout před něj a trefit mu ty jeho slony. To bylo skvělý. Tak to zkusíme to. Nevím, jestli to udělám. Nechce se mě to udělat. A trošku blíž. Nás vidí, že tady jako jsme. A ono mě jde, dobře. Tak vystraším mě to už tam. Už mě vidí, já vidí. Střílí dokonce. No, ale ať střílí. On vidí, jo, on vidí ty levy freemany, jasně. Chce mě vylákat z lesa, ano, tak to já úplně chápu. Já bych se taky chtěl vylákat z lesa. Střílí na mý hoplity, což je teda správně. Kdyby střílili těch levy freemanů, tak ty jejich jeho je úplně k ničemu. Tak zkusíme tady. Jo, charge. Aha, už tady stahuje tuhle tu pěchotu, iberijský swordsmeny. A jde pryč. Dobrá, tak víte co, já půjdu dopředu. Vždyť taky, že jenom jednou. A vidíme, co bude dál.
potom. Nejdu, aha, ne, nesmím přijít o ty koně, nesmím přijít o ty koně. Jakmile přijdu o koně, tak je konec. No a vidíte, jak ty baleárický střelci jsou neuvěřitelně silní, jako jo. Infantry! Orders! Battle ready! Levy Freeman! Levy Freeman! Gelds! Gelds! Pletí řadu. A to by vlastně vidí, tyjo, tady. Že? Tak jak se vám to zatím zdá, vypadá to dobře nebo ne? Já nevím. No a tohle to vypadá dobře, jakmile jsem mu zničil ty baleárický střelce. To uděláme ping-pong, jak se říká. Pum-pum. Warriors! Break up! Warriors ready! Gatu Millet! Forward! Spearman! Ready for orders! Cut! Tak i Pius Lancer jsou se mě vyplatili zatím. A to je kompanie, tak kavaler. To je super. Ale sloni, a já nemám v podstatě teďka, že si slony zabít. Vidíme. Engage! Warriors! Katu Slaugo! Ready! May kill! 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 Advance! Vypadá zatím. Ty sloni se vypadá, že už nějaký umírají, ale jak to bude, kdo ví? Ready! Run! Withdraw! Hoplites! Cut! Engage! Necháme chvilku bojovat, ani pořád dám rozkazy, on taky asi nemusí být úplně dobrý. V momentě, kdy... porazím slony. A tu kompanionke, tak bude konec. Kdyby jako to bude trvat. Hopliti jsou prostě tanky, no. Tak neumírají. A ještě tu asi můj úpil. Kamaléry, aha, a... mám všechny jízdy jsem přišel. Kdo ví, jestli to stihnou tady na ty... Koukejte, to dostávají.
Nevím, jak dlouho jste tohleto neviděli, ale je to vítězství. Nakonec to povedlo. Tak vidíte, že ty mý keltský bojovníci to hlavně vyhráli. Tohle je jednotka za nějakých 350. Hopliti jsou mnohem dražší. Hopliti jsou o to, aby drželi. A to oni drželi. I proti slonům nakonec. Tady ta moje jízda. Ta byla na to, abych zničil ty slony, ale to se nepovedlo. Levý Freemani, to je taktická jednotka, ta nemusí mít žádný čísla. Hlavně když udělá, vrhne pár kopií a načne toho oponenta. No, koukejte, ty slony jsem opravdu nezastavil, ale jinak ta jeho armáda byla příliš asi elitní, tak typuju, proč jsem zrovna vyhrál. A rychle jsem zničil jeho jízdu. Docela dobře.